No tak to robíte, tak to jsme dneska koupili dobrýho k snídani. Ale nic, nic neměli v krámě. Jenom koblihy. Koblihy, teď te žeru furt. 24-8 dní denně. A co? Televize Ultra Prdy uvádí seriál Volker Texas Prdy Dudy. Čtvrtý díl ze seriálu Dudy. Vypadal, že je zdravotně dobrý. Myslel si, že je strašně nadaný. Ale přitom byl pouze okatý. Vypadá to, že měl na svý hlavě klobouk. Myslel si, že je strašně dobrý. Ale pokud si koupil brokovnici, byl zlej. Super Vision pro Harsky. Tady D. Nelson. Prosím, pane Volkre. Ty hajzle, jeden, ještě jsi mi odevřel, jinak bych tě musel skopat. Děkujeme, děkujeme. Texas Department Safety. No, tak jsi zaslaný trávník. Hej, myslíš, že ho zabili? Nazdar. To byl on. Hele, vy tady cekáte ten trávník 20 dnů denně nebo jenom 3 hodiny denně? Mně to připadá, že jenom jednu. Cože? Cekáme to každý den. Milimetr za sekundu. 500 čtverečních kilometrů. Je to hodně velká dílka. A hodně práce. Dílka jak můj penis. Tak to sedí. Nemyslíte si, že ještě trošku držej? Když na mě otvíráte tu svoji držku. Jako, já si nic neodvírám. Ne. Hele, nechte toho, jo. Nic se tady nestalo, jenom jste mu polichotil péro. Příště si dávej bacha. Hej, dvakrát jsem ti říkal, ať nenosíš ten klobouk a neříkáš ty svým věci. To je můj klobouk. Čau, co tady dělá ten Volker? To je Volker Texas? Jo, ten vás tady srovná, hošanci. A abyste věděli, bude dostávat lepší jídlo a bude dostávat i lepší zdravotní péči. A zároveň vás bude moct šikanovat obuškem. Takže vy si myslíte, že vy jste nějaký nakurbenci, jo? Já vám hned povím, kdo jste, vy jste hovna. Takže všichni mi ukážu svoje prdele a pak... pak mi ukážu své uši. A budeme moct prdět ušima. Bude to zlavý, na nervy a taky na nos. Protože je podzim a bude se muset trošičku smrkat, takže všichni budou muset smrkat, je to jasný? Když poručím smrkat, budou smrkat. Když poručím brdět, bude brdět uchem. A ty panáčku si mě nepřej, nebo ti utrhnu prdel. To jdeme. To je moje cela. Běž, ty hajzle. No, co nerobíte? Teď tě můžu šikanovat, jaha. Co jsi to dovolil? Vždycky jsi mě tady šikanoval ty. Teď se to otočí. Volkru, hej, to bez vody, co? Asi tady můžem dovolat na Volkra, na šerefa našeho, to je úplně hustý, tyjo, úplně. Nechápu, proč jsem zabásil, když přitom ukrát jenom jedno lízátko malýmu dítěti, ale asi to bylo moc násilný. Ty vajde tě tady jako špion, chápeš to? Jo takhle, ty mi chceš, že on tady je... On tady špioní. V mý věznici. Myslíš, že Volkra jako něco udělal? Ne. To... Ne, myslíš vážně, ne? Já to vím, že něco udělal. Ukázal mi prdel na veřejnosti. Protože jsi mu k tomu svolil. A přikázal jsi mu to. Tady nesmí se obnažovat nic, ani tvoje hlava. No. Tak, sluchátka dolů. No jo. Všichni domů. Teda do cel. Přirobíte, nepřeji mě, kurva. Kurva, dí ty hajzle. Tak.
zasranej blmečku. Prej si ukradl lízátka, je to pravda. Pojď do toho hovno, měl jsem chuť. Já jsem myslel, že jsi tady jako špion, a ne jako vrah. Teda zloděj lízátek. No dobrý zásoba. Já si můžu krát, co chci, vole. Hej, nemluv, nebo si mě nepřej. Zdravo.